Ty bogo, tak teďka mě jako nasrali. Prosím, proč jsem tam jako nebyla? Ahoj, jsem Maki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Máme tady menší napodobeninu našich modelek, ale... No, jak to říct? Není to až tak dokonalé, když tak řeknu, a vypadá to hrozně. Hrozně divně. Hrozně divně, ježišmera. Hrajeme to poprvé a celkem mě zajímá. Jo, takže okay. My stojíme na jednom místě, jste jako balerína nebo prostě to a můžete tady dělat úplně teda, ježišmá, co moc žut. Ježišmera, prostě proč mám tělo chlapa? Reálně si to prostě vybíráš prostě, jak chceš všechno, no. Nevím, přijde mi, že mám jako tělo chlapa, ale radši to nebudu komentovat. Přijde ti, že máš tělo chlapa? No. Jsem úplně plocha, úplně... Jo, to jo, to já jsem taky plochej, to nechám. Jo, a no, to je jedno. Nebudem se nad tím polemizovat, je, ale musí se nechat, že líčení mají moc hezký, takový zajímavý, že si tam můžete vybrat ze strašně moc věcí. To je jo, celkem originální. Teda... Ježišmarja, co to tady je dole. No, žádný sci-fi věci teda tady nemám, teda nevím, jako, co mám z toho jako vymyslet. Jako, taky nevím, ale to nevadí nějak. Nějak to zvládneme, protože jako asi nic jiného nám jako nezbývá. Nezbývá. Já udělám reálně Maki sci-fi rajdu. Sci-fi rajdu, jo, dobře. Ha, třešničky si můžu dát ty vogo pod ksicht. Pod ksicht. Ale čekám, koukám, tady můžeš dát outfit a potom tam je VIP outfit, to nic. Já vím, že tady totiž někdo chodil s nějakýma jako 3D věcma, ale tady vůbec nikde, jo, tady máš ještě topíky a takhle, který už jsou právě 3D. No tak to řeknu. Oh, tyhle ty vlasy jsou dobrý. To možná si nechám. Jak z toho výjdu pryč takhle? Oh, jo. Outfit. Hele, prosím tě, máš tam teda jako spoustu různých variant, jakože ještě jako pod tím dole, ne ty classic pants a classic tops, aha, to nedávej. Aha. Pak máš tops, pants, dresses, shoes, jako to jsou 3D věci, které na tebe. Co jsou lepší teda, než to, co je nahoře. Teda, ale co jsme hned říkali, tak je, vidíme těm děvčatům až do žaludku a naše nožičky vypadají trochu jak kopítka. Ježišmarja, počkej, jak mám udělat to, abych neměla nějaký to triko? Já jsem ho milem jako na sebe klikla a ona... No tak nahoru, zase zajdi a dej non. Jo. Už to mám. A jsem si dala teda nějaký jiný tělo. Celkem zajímavý šaty jsem si teďka dala. Oh, ježiš, tak tahle roba je strašně hezká. A je, už se to začíná Makině líbit. Jako neřekla bych, že úplně extrémně líbit, bohužel je tady strašně moc zavřených jakoby věcí, ale musí se nechat, že strašně, ty šaty jsou fakt, ježiš, jak princezna lidi, což není asi jako sci-fi, jo, ale to vůbec nevadí. Mně se to líbí i tak, ale tyhle ty bílý se mi asi líbí nejvíc. Můžeme tady brát barvy, nebo to je, jo, můžeme měnit barvy. Můžeš tam něco jako si zvolit vždycky, no. Ale jako není to úplně vončo, dáme, to je zelená, jo. Jak mám dát, abych měla jako pořádně, jo takhle, když na to kliknete znova, tak je to zase bílý. Dobře, dáme nějaký boty, tyhle, já nevím, hold, nebude to úplně sci-fi, jako bychom asi jako chtěli, ale v rámci možnosti to nějak zatím boblíkneme, takhle bych to asi brala. Ty nohy jsou hrozný. Ty nohy jsou hrozný, je škoda, že se nedá ta postava jako třeba nějak, otáčet, nebo tak. Jo, to bych chtělo, no. To mi přijde hrozná škoda. Je to takový chaotický, ještě jakový nedoladěný mi to přijde. No, strašně moc věcí tam třeba překáží. Efekty, něco, křídla si můžete dát i na sebe. Braille si můžu dát třeba na sebe, proč ne, že jo? Efekty, počkej, co si můžu dát za efekty? Efekty, že budu mít kolem sebe duchy. Duchy, počkej, no, to tam bylo. Jo a jo. Což je hrozně divný. Já jsem si dal ty hvězdičky, nebo co to je. Já jsem dala rozpůlený srdíčka. Počkej, to už byl konec, já jsem to stihla. Já nemám háro, žádný. Ježiš, jak jsi plešatá, to nevadí. Budu tak dávat jsem asi... Jsem sci-fi, že nebudou mít vlasy už. Dobře, jsi prostě plešatá, hele, mimozemštění jsou plešatý, takže v pohodě. Asi nebudu dát úplně jednu hvězdičku kvůli tomu, že vlastně... To je spíš gotička. Ale to je úplně jedno, tady to není až tak úplně o těch detailech bych řekla, protože je to takový něco jinýho, jo, nemůžem to přirovnávat k modelkám jako modelky. Takže jako není to špatný zatím, ale není to ještě doladěný. Ta kabelka je trošku jako veliká, bych řekla jako... Já dodávám jednu hvězdičku, na ten zbytek. Já jsem zvědavá, co řekneš na mě.
vypadám celkem zajímavě. Teda musíš si nechat, ty šaty jsou fakt moc hezký. Co řekneš ty na mě, jsem já zvědavý. Co řeknu já na tebe? No. Ahoj. Celkem zajímavý, teda máš strašně obří nohy. No, prostě s tím já nic neudělám, že jo? Úzký pas, opak takový ty boky, jo? A jakože to. Takže jako líbím, jo? Jako nebylo to úplně jako špatné. Tom. Zajímavý. Okay. Ty rohy jsou zajímavý, taková než já mám čtyřku. Taková prdel Kim Kardashian. Ježiš. Jo, je to zajímavé. Je to zajímavé. Je to zajímavý, ten vršek byl zajímavý, ten mořský, jakoby to. Jo. A já jsem myslel, že to seš ty, ještě mi makým něco. Tohle nechám teda na jedné hvězdičce, protože to je takový hobič, ale jako taky proč ne. Celkem je škoda, že to nebylo třeba víc na výběr očí nebo takhle, ale třeba pokud se jim to povede, tak to třeba přidají jako do budoucna. Proč já jsem tam nebyla? Nevím. Jak někdo spadl? No to jsem byla já. Aha. Čum, takhle vypadám já. Tak ty jsi tam vůbec nebyla. A já tam vůbec nebyla. To je hezký. Ale teda moc sci-fi to teda není, no, ale je to hezký. Ty bogo, tak teďka mě jako nasrali. Prosím, proč jsem tam jako nebyla? Prostě tě tam nedali. Co? Tohle bylo taky rychlý, že už to automaticky dali. Glam. Co je glam? Nemám páru, hledej. Jdu dát translate rychle. Šišmeda, ale mají tady strašně moc na výběr teda vlasu, což glam je jako... okouzlující. Dobře, okouzlující, mně se líbí tohleto, lidi, to se líbí mně. Dobře, tak začneme asi nějakou barvou na sebe, protože by to bylo asi bylo dobrý. Do žluta zase nechci jít úplně, do tmava. Mně se jako asi líbí spíš takový ty tmavší pleti, protože tady když dáte do hněda, tak to je zase žlutý. A nebo bílý, žlutý. No nevím, oči. U očí asi necháme, asi Kvíďo, budíš tohleto. Jiný líčení určitě, nějaký jsme tam už viděli, co se mi líbilo. Má to být to roztomilý, se říkal. Okouzlující, jakoby. Okouzlující, okej. Okay. No jako neříkám nic, ale myslím si, že to, co teďka mám jako na sobě, nebo takhle. Jo, teďka se mi nelíbí ty oči zase k tomu. Jsou takový až moc... divný. Jo, tohle možná stří. Ty, ale ty vlasy jsou úžasný, ale asi ne, protože jsou takový nějaký, nebo takhle, nejsou moc výrazný. Nebo, já nevím, jak to napsat, popsat. Možná tohle zkusíme. Napsat nebo popsat? Už nevím. No, já taky teda ještě si musím tady dát nějakou barvu hlavně. Tohle okay, jako klasické věci jsou zajímavé, ale řekla bych, že většina lidí bude hlavně používat prostě ty 3D věci. Jo, tak jako jasně, že jo. Okouzlující to má být. Vidíte, tady mi dokonce do žaludku není vidět. Což je to je hodně špatné. Jako. Ne, to je právě dobré, to je dobré. Ne. Že bych udělal. Ale teda je fajn, že si opravdu můžeš jako nakustomizovat to líčení a všechno možný. Jo, to jako je zajímavý, si myslím. Budíš? Ale já asi mám tyhle ty věci. Ještě do outfitu si hodím teda nějaký ty bodky. Jako by byly důležitá tentokrát. Jsem zdravý, jestli se ti budu líbit, ale teďko jsem jako ultimátní rajda. Teď jsi ultimátní rajda, jo. Jako doslova, ale. Doslova, jo. Mhm. Jako třeba na mě, tady jsou až moc velký ty kabelky. Ale jo, takový to je škoda, že nejsou ani vidět, ale to taky nevadí. Ona, spousta z nich je bohužel VIP, no. Mhm. Ale dala jsem si tady třeba kruhy, že jo, to je jedno, co tady dáte vlastně. Hetky to asi taky ne. Korunku asi taky nebudem dávat. A rozhodně brýle Harryho Pottera už máme, tohle nevím, co je navíc. Tak, tohle si dám brýle Harryho Pottera. Jo. Okouzlující. Řekli byste, že jsem okouzlující? Já si myslím, že jsem sladěná hezky do modré barvy. A to by možná mohlo stačit. Doufám, že teďka už tam jako vystoupím, protože mě to předtím... Ale dostala jsem 6 hvězdiček, což je divný, ne? Tak jako asi ses někomu ukázala, někomu ne. Takže to nemá ještě vyřešený. Tak to je špatný. Měla jsem být na top trojce jako... Teda do top trojky jsem se měla vejít takhle. Ještě máme teda 22 sekund, ani jsem si nevšimla, kolik času jakoby máme obecně na to se jakoby doupravit, ale možná se mi líbí spíš, když si to vybíráte a je to někde vystavený, takhle je to takový... Chaotický, nevím, jak to říct, no. Já jo, taky ne, ale prostě není to ono. Teďko uvidíš, jako co já jsem si dal na sebe, já jsem jakože pro někoho asi okouzlující budu.
Aha. Ježiš, má se tohle jak zombík. Máte, jo, teďka to jde jak zombík, ale je to co hezký. To je? Ale to není okouzlující, to vůbec mi nejde ty červený šaty k tomu nahoře vůbec, takže jedničku je to jak, dávám, sorry. Je to jak strašně děsivý, to by mě taky zajímalo. Má to prostě ještě jako chyby, jo. Tohle je hezké, to je hezký. Ano. Ale ne tak jako ultimátně, co bych si já představoval. Ta pusa je divná. Jo. Takže trojku. Nemám ráda, když holky ukazují furt zuby, jakože furt mají otevřenou tu pusu, já nevím, jak to popsat. To jsem já. Evendo, tak ty rozhodně okouzlující nejseš. Cože? Promiň, fakt ne. Jak jako ne? Okouzlující, mám okouzlující. Si představím, že seš roztomilej, hezkej, jemňonkej a ne rajda. Tohle jsem já. Ty říkal, že jsem rajda. Máš ty šaty teda hrozně vysoko, teda ne, že ne? Oni jsou takhle vysoko. To je až jako divný, že jak jsou tak vysoko. Za to já nemůžu, ten střih jsem nedělala. Jde ti vidět úplně totálně všude. Hele, i kdybych si vzala sukně, tak mě taky všude vidět, tak já nevím, co řešíš. Tady máme gamer holku. Jo, Tom. Ale to je hezký. To je roztomilý, tohle se musí nechat, že je roztomilý. To dám asi Tomášovi pětku, tyjo. Tyjo. To už je u mě jako fakt hodně. Jako. Co, to je jako jo, to je pravda. No. Ne, tohle taky ne. Tak hozlící není. Tak dvojku, no. Ještě k tomu ten pressing s tou držkou. Ještě teď vyplázlý jazyk tam trošku. Vypadá trochu jak Zoina naše. Jo, doslova. To je tohle, ty vlasy. Ježiš, nevím. To dávám jedničku, promiň, ty vlasy jsou hrozný. To je, jak ta nahoře, tak v vozovkách ta pleška tam. Jako teoreticky mi můžete napsat do komentářů, co se vám zatím líbí víc. Mě asi zatím modelky klasický, tohle jako není špatný, ale není to ono. Jak jako, že tam nejsem? Jsem druhá, konečně jsem se jako lidem ukázala. To dost hvězdiček jsem získala a je škoda, a že tady se vám neukáže, kdo kolik dostal hvězdiček. Zrovna chci říct, jako, že se to tady neukazuje, to je takový naprosto. Což je hrozná škoda, jo, hlavně pokryč tu svoji kopítko, jo, prostě ta kopítko lidi. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, jako není to úplně špatný. Ale asi zůstaneme u své klasiky. Je to teda hodně, že jsou rychlý ty hry, takže to je fajn. Hrozně. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.